Přijeli často za do počů od Eda, rád je radšej můj prsten. Dnes těží, a dnes těží svůj, a ty si na ženskou zájem. A ze mě, jo? Tak pozor, dej mu! Dnes těží, koho by to těšil? Takže mě chci zlobit zájem. Do chvíru, dnes těží, ale pojď. Já bych prosil
20 křížků, děkuju. Připraví celé družstvo snů. To jsou ti, co jedou poslední jízdu v životě, někteří možná. Pozor, start! Tak, podívej se paní učitelka, jak ti točí pěkné oblouky. A tak to máte řezat zatáčky tak, jak ona. Aby byla ta zatáčka tak vyřezaná. Další.
Trošku si to pojď rychlejší jízdou, jinak je nevyřežeš. Škoda, že jsem zalíbený do těba, mohl jsem mít radostnější den. Všeli časov se dopočul od těba, pomalejší jízdě se to řeže trošku hůř. Další. A deske si a ty jsi na ližanskom zájazdě, tak čo tam pozorat, mě těší. Koho by to těšilo? Máte, že nechceš hodit v záhradě, kdo chce do kudy, mě sněží. Ale pojď. A ty jsi na ližanskom další. Zájazdě, pojď za hůka někde, mě těší. A koho by to těšilo? Máte, že nechceš hodit v záhradě. Ne, oni mají jedno. Lebo hlavně slovo máváš ty. Mal by som sa odhodlat na vážny krok. Další. Nesneží, ale uvidím, že nesneží. Ty si mali žastom zájazd. Už si dokola pojď od tých zájazdov. Nesneží, na to tam teda. Má to, že nechceš robiť v záhrade. Ona vtedy robila kaštino. Další. Ale teda čo sa. Ty si mali žastom zájazd. Pod na štrbské pleso. Nesneží, na to ma neteší. Má to, že nechceš robiť v záhrade. Štare frajavský. Dala si mi najavo, že som vehár. Preto som ťa poslal do kelu. Už to vidím, jak mi zvukne. Další. Kúpim si aj košenu. A čo mám z toho ja, že žijím po svete tam. Lebo ona si tu stále chodieva nadále. Nemám na to brata, tebe zjebe názle. Ona mi ju jebí, bájku je za vrátce. A čo také veľké, tebe taký rozdý. Další. A ty jsi na ližerskom zájazdě, do zájazdu běží, mě těší. A ten těší to člověk, má to, že nechceš robit v záhradě. Ej, za komunismu robila, mě sněží, tedy sobuje vládě. A ty jsi na ližerskom zájazdě, další. Starý jádu mě těší. Tak co, má to, že nechceš robit v záhradě. Malo hýbav jak dělo, keby jste věděli teda. Musíte dokola opakovat, furt. Ale chodte do hrluště. Voda nele záradě. Nesneží. Ani na roli nevzpěkovi. A ty si na ližerskom zájezdě. Do posteli to řeknul. Mě těší. Jo, zúfali, co stojí. No tě, že nechceš robit v záradě. Víte mi, že zúfali. Nesneží. Ať na situaci. A ty si na ližerskom zájezdě. To mám čuta, těla zadar. Mě těší. Tady ten těší to člověk. Na to, že nechceš robit v záradě. A ty všichni to víte. Další. Nesneží. A ještě nesneží. A ty si na ližerskom zájezdě. Ale letě vytáfor, letě vytáfor. Mě těší. A teď těší bouští. Má to, že nechceš robit v záhradě. Jde to dolů vodou, doslova. Mě sněží. Mě sněží. A ty si na ližerskom zájezdě. Ty zájezdě, kdyby boli. Mě těší. Tak se zasejše zájezdě. Má to, že nechceš robit v záhradě. V neděli jsme přijeli na zvláštní hotel Lůka. Pořád jsme jen hleděli na krásný výhled z okna. Na našich mini pokojích se nám nic dělat nechce, hlavně když přijde grazlík, pupendo vám udělá lehce. Když jdeme na pročím svahu, helmu radši máme, uvidíte na nás snahu, jak hrbolou se vyhýbáme. První skupinu vede, jak netopír jede, pan učitel grazlík máme Graclíková, to je střela, vyletěla by i zděla. Je to naše zámutnice, vydělá vás na tisíce. Svitálko má vědy učí, nám za naše zdraví ručí. Jestli sranda veliká, v tělo cviku vyniká. Laťka, to je naše zlato, její smích stojí za to. Máme jí moc všichni rádi, bez ní by byl lyžák v háji. Na až 2 metry měří, svému družstvu velmi věří. Na lyžích skáče jako kamzík, je lepší než pan učitel Grací. Nechcete to nechat dokončit. Protože mě není. Máme strán, lyžák si moc užíváme, srandy kopec zažíváme. Máme vás moc všichni rádi, naši drazí kamarádi.
teď? Pomalu? Ano, pěknou jízdu. Já nic nevidím. Další. Správně si Jindra počkal. Můžeš jet po kraji, Jindro, jo? Další. Máňo, řekni Markovi, ať jede na vrch rychlo, že ho potřebuje ještě raz točit. Markovi řekni, ať jede na vrch honem. A ty si na lyžařskom zájazdě, tak čo tam posojil, mě těší. Koho by to těší? Máte, že nechceš robit v záhradě, kdo chce robit, mě sněží. Další. Ale pojď. A ty si na lyžařskom zájazdě, pojď za hůka někde, mě těší. A koho by to těšilo? Máte, že nechceš robit v záhradě. Onedlho vyjdem na tři třiciatok. Lebo hlavně slovo mám vaši. Další. Odhodlám na vážný krok. Vycházám z reality. Nesneží. Ale uvidím, že nesneží. A ty si na lyžařskom zájazdě. Pojď si dokola, pojď od tých zájazdů. Netěší. A to tam teda. Má to, že nechceš robit v záhradě. Ona tedy robila ta špína. Další. Nesneží. Ale teda to. A ty si na lyžařskom zájazdě. Pojď na štrbské leso. Netěší. A to bude tešita. Má to, že nechceš robit v záhradě. Dobrý prajak svíta. Jestli jsi dobrý zvuk, tak spívej to. Další. Preto som ťa poslal do filmu. Už to vidím. Když začne zpívat, teď tady ho. Spívej. A čo má z toho já, že čípat zlatý dám, lebo ona si tu stále pojď pěvat na dál. Moja na to brata, kde je ten nářek. Další. Kde kdo? A to také veľké tebe. Jo. On to moc čopí, že? Další. Další. Večer. Večer, že to řekni. Jak to budeme promítat, ne? Musíte dokola opakovat, buď. Ale chodte do kalosti. Další usmíl na kameru. Ani na roli nechce robit. A ty si na večerskom zájezdě. Do posteli do rytmo. Mě těší. Jo, zúfali se z toho, víte? Máte, že nechceš robit v záhradě. Víte vy, že zúfali. Mě sněží. Aj ta situácia. A ty si na ležarskom zájazdě. To vám čutá pěla za to. Mě těší. Tak se ten teší to člověk. Má to, že nechceš robit v záhradě. A ty vždyť to bude. Tak mě sněží. A ještě vešteš. A ty si na ležarskom zájazdě. Ale letě vytáhla, letě vytáhla. Mě těší. A ten těší bouští. Má to, že nechceš robit v záhradě. Jde to dolu vodou, doslova. Mě sněží. Další. A ty si na ležarskom zájazdě. Ty zájazdy, keby boli také lacnejšie zájazdy, mohli by byť aj na černo. Na desteží furt. Albo penáze, keby padali. A už ma to začína. Pekne veľké oblouky rýchlosti.
těší, má to, že nechceš robiť v záhradě. Mně sneží a ty si na lyžařskom zájazdě. Mně těší, má to, že nechceš robiť v záhradě. Škoda, že jsem zalúbený do teba, mohol som mať radostnejší deň. Všeličo som sa dopočul od Eda, vráť mi radšej môj prsteň. Dnes neží, a dnes teší, a ty si na lyžianskom zájazde. Tak čo tam po zájazde? Mne teší, a koho by to tešilo? Na to, že nechceš robiť v záhrade. To chce robiť, dnes neží, ale poď. A ty si na lyžiarskom zájazde. Poď sa húka niekde. Mne teší. A koho by to tešilo? A to, že nechceš robiť v záhrade. Onedlho vyjdem na psi 30-tok, lebo hlavné slovo mávaš ty. Mal by som sa odhodlať na vážny krok, vychádzam z reality. Dnes neží, ale uvidím, že nesneží. A ty si na lyžiarskom zájazde. Poď si dokola, poď od tých zájazdok. Mne teší, a toto teda má to, že nechceš robiť v záhrade. Ona kedy robila ta špina. Dnes neží, ale teraz čo. A ty si na lyžiarskom zájazde. Poď na Štrbské pleso. Mne teší, a to bade teší tak. Má to, že nechceš robiť v záhrade. Dobre prajem svita. Dala si mi najavo, že som bedár, preto som ťa poslal do keľu. Už to vidím, jak mi zrubne udelá, kúpim si aj košeľu. A čo má z toho, jak že žijem?